Dnešním sponzorem tohoto pořadu je Surf Club, nezisková organizace, která sdružuje přátele a kamarády společných zájmů. Hudba, tanec, krásné chvíle s interprety a posluchači Rádia Dechovka. Máme radost, že náš společný surfklub na rádiu Dechovka právě odstartoval. Nastavme si všichni svoje hodinky, protože náš surfácký čas začíná vždy včas. Poklidím až ráno prázdnou sklenkou tvůj nevysypaný popelník. Se půlnoc zvolna pije, noc ovládá nostalgie, má ten zvyk. Sama nevím, proč si dávám koněk s kávou, když ji vůbec nechci pít. Jen za vůní růží půjdu ven, teď právě s ní a pouze s ní chci být. Čas dávno svědčí jenom růží, jejich vůni nemění, jak vítr dých hání pod kůži, snad mi dát chtěl znamení, že zmizíš ráno sám jen s ní, proč mě bláhovou splín souží. Já už přece dlouho vím, čas dávno svědčí jenom růží. Posloucháte Surf Club Evy a Vaška. Kontakt na nás www.evaavasek.cz nebo přímo na telefonu Surf Clubu 602 790 311. K mým očím se blíží spánek, jsme tu dál v tíživém tichu, noc a já. Vzduchu prázdnu já se náhle vznáším a když procitám, jsem změněná. Vím, že čas to nejskvělejší musel vzít a skrýt snad někde v závětří. Já mosty pálím, kde čas všechno vzal, tam málo co už může být jak dřív. Čas dávno svědčí jenom růží, jejich vůni nemění, jak vítr dých hání pod kůži, snad mi dát chtěl znamení, že zmizíš ráno sám jen s ní, proč mě bláhovou splín souží. Já už přece dlouho vím, čas dávno svědčí jenom růží. Posluchači Rádia Dechovka, naši příznivci, kamarádi, surfáci, zdraví vás Eva a Vašek. A začíná náš pravidelný pořad Surf Club na Rádiu Dechovka. Evo, jestli pak víš, co nás čeká, protože z 21. března nás opět čeká oslava, takže my jdeme ze Silvestru, z Vánoc a z oslav různých narozenin do další oslavy a ta 21. března se nezadržitelně blíží. Co si myslíš, že to je? No tak asi první jarní den bych řekla, ne? 21. března. Tak to se teda netrefila. Podívej se pro jistotu, co tomu říká Wikipedie, protože historie se pořád mění. Dobře, jo? Tak otevíráme Wikipedii a čtu. V roce 2019 začalo jaro v České republice 20. března ve 22 hodin 58 minut. Víš, 20. března a ne 21. března. My jsme se učili špatně ve škole. A v roce 2020 začalo jaro brzy ráno 20. března ve 4 hodiny a 49 minut. Mm. A teď pozor, do roku 2047 bude začátek každého jara připadat na 20. březen. Takže zatím je 21. březen volný, no. Mm-hmm. A v roce 2048 se začátek jara dokonce posune na 19. března, tedy to znamená na Josefa budou slavit. Mm-hmm. To je dobrý. Nebo jestli pak víš, až budeš slavit na Josefa první jarní den, kolik budeš mít roků? No, v roce 2048 budu mít 98 let. Mm-hmm. A ty? Já budu mít 115. Dobrý, to budeš junák pohledání. To bude první jarní den, jak vyšíte. Takže Vašku, co to vlastně toho 21. března slavíme? 21. března máme oslavu založení vlastně Surf klubu, který byl založen v roce 2005. Takže my budeme 21. března všichni surfáci i nesurfáci, kteří se chtějí třeba stát, slavit 16. výročí založení Surf klubu. Uh-huh. A já teda ještě teďka dodám, že první jarní den, tedy 21. března, se bude slavit až v roce 2102. A spočítala, z kolik budeš mít roku? Ani ne. Tak víš co, tak zahrajeme písničku a spočítáme to během ní. Dobře. A svítá dřív a dřív. Potok let už nemrazí, když raší větve jí. Před sluncem se neschová ani v lesích sníh. Nálada je březnová, čtu jí z očí tvých. Dravé proudy z hor už stékají a v nich láska pramení. S jarem rozlévá se po kraji, to se nikdy nezmění. Prostě proudy z hor už stékají, z těch hor s bílou čepicí. A kluci touží potají po dívčí tváří hořící. Až jarní píseň zahrají, jí líbli zlatí slavíci. Hřeje vánek jarní a všechno jen kvést. Příroda čas nemarní, schne klapem dá to z cest. Kdy kdo šálu odkládá, už o plážích sní. Březnová je nálada a já vím, co sní. Dravé proudy z hor už stékají a v nich láska pramení. S jarem rozlévá se po kraji, to se nikdy nezmění. Prostě proudy z hor už stékají, z těch hor s bílou čepicí. A kluci touží potají po dívčí tváří hořící. Až jarní píseň zahrají, jí líbli zlatí slavíci. Zas proudy z hor už stékají a v nich láska pramení. Teď rozlévá se po kraji, to se nikdy nezmění. Evo, můžeš se pochlubit posluchačům, kolik budeš mít, až se v roce 2102 opět první jarní den přesune na 21. března. Já už budu zasloužilá babička, já budu slavit 132. narozeniny. A já budu slavit 149. Takže já už se budu chystat na kulatiny. Jo, tak vás všechny zveme, zase uděláme oslavu. Tak zase máme co řešit. Dobře, pojďme, jdeme do těch oslav tedy, jo? Takže máme tady poděkování, tak můžeš spustit. Hezký den, Evičko a Vašku. Chci vám tímto moc a moc poděkovat za krásnou oslavu mých narozenin, které jste s námi všemi oslavili v našem kruhu. Bylo to velice příjemné a dojemné. I když jsem v poslední době ztratila 2 členy mojí rodiny, s vámi a kamarády to bylo skutečně úžasné. A tak se těším, až bude zase příhodnější doba na setkání, aby nám čas lépe plynul a setkáme se všichni společně doopravdy. Také chci poděkovat všem, kteří mi poslali gratulace po telefonu, moc mě to potěšilo. Vašku, ty jsi takový inspirátor společně s Evičkou všech pořadů a proto vám přeji hodně sil do dalších pořadů na Rádiu Dechovka. Je to pro nás velké povzbuzení v této nepříjemné době. Ještě jednou velký dík, Jindra z Vysokého Újezdu. Tak to je krásný. Evo, a další přáníčko nám tady běží. Máme tady pozdrav od Hedunky, tak můžeš zase číst. Ahoj Evičko a Vašku. Chtěla jsem vás poprosit, abyste v neděli v Rádiu Dechovka zahráli mamce k narozeninám a přečetli moje skromné přáníčko. Narozeniny slaví 10. března a písničku nechám na vás. Moje milá maminko, já mít tak křídla jako pták, předlétla bych ti blahopřát. Hodně štěstí, zdraví, ať nám maminka nechuraví, ať stále kvetou růže na tvé tváři, a v očích ti radost stále září. Aby jsi tu s námi ještě dlouhá léta byla a s pravnoučaty se těšívala. Krásné narozeniny a spoustu slunečných dnů na chatičce v Mandli ti z celého srdce přeje dcera Hedunka. Máme tady zase krásné blahopřání k narozeninám, tak to jde z České Třebové, můžeš zase přečíst? Milí surfáci Evičko a Vašku, zdravím vás srdečně z České Třebové. Chtěl bych vás poprosit o zahrání písničky Dvě slůvka pro mou ženu Mílu Řehákovou, která má 13. března narozeniny. Milá Mílo, přeji ti k tvým narozeninám hodně moc zdraví, štěstí a pohody. Ať máš stále dobrou náladu a hodně elánu pro zdraví a nachozené kilometry. To ti přeje manžel Jirka. A k tomuto přání se v dalším dopise přidává i kamarádi Jitka a Petr Dolečkovi. A všichni dohromady bychom chtěli popřát i naší kamarádce Hedě Flídrové, která má narozeniny 10. března. Přejeme jí také hlavně hodně zdraví, štěstí a pohody. Doufáme, že se už brzy budeme moci všichni sejít v Mandli na její chatičce. Moc děkujeme. Zdraví Řehákovi a také Jitka a Petr Dolečkovi. No a protože Heda, naše kamarádka z Mandle, je taková, dá se říct, spisovatelka všech přání té velké surfácké party, tak tady máme ještě jedno přání, které putuje zase z druhé strany naší vlasti. Takže Hedo, pořádně poslouchej, toto přání ti posílá Valerie a Honza. A píší nám: děkujeme vám za vaše krásné vysílání na rádiu Dechovka, které pravidelně posloucháme. Děkuji také za přání k mým narozeninám a zahrání naší oblíbené písničky. To se zmiňuje Valerie, protože měla minulý týden narozeniny. Dříve se aspoň sešla naše skvělá surfácká parta a hned bylo krásně a veselo. Dnes už nemůžeme ani to. Naposledy jsme se viděli na Silvestra. A teď to byl ten originál, ale ne? Nebo... to byl ten originál. Nebo únorovým. Já myslím, že je originál. A teď si můžeme jenom telefonovat. Takže musíme opět využít vás, Evo a Vašku a Rádia Dechovka, a poprosit vás o zahrání k narozeninám naší skvělé kamarádce Hedě, která oslaví 10. března své narozeniny. Milá Hedo, hodně zdraví a štěstí chceme ti přát a také radost mít s kým se smát. Procházet životem lehkými kroky, zastavit čas, nevnímat roky. Život žít naplno, umět si hrát, tak všechno nejlepší, co více ti přát. To vše a ještě více ti přeje celá naše skvělá surfácká parta. Moc a moc zdraví Valerie a Honza. Tak my bychom se s Vaškem také k tomuto přání chtěli připojit. Takže Hedo, hlavně zdraví a ať vám zůstane na mandli pořád ta veselá nálada. A ať ti ve skleníku roste to co tam zasadíš. A už, aby jsme měli knedle s makem, kynuté knedle s makem, jak je výborně umí, že? Jo. A náplň jaká bude, Evo? Náplň šampaňský. Jahody. Já vím. No, borůvky. Že prý máš ještě v očích žár, že prý máš ještě, moje lásko, malý prstýnek, co jsem ti dal. Že prý znáš ještě, moje lásko, naše písničky, co jsem ti hrál. Že prý znáš ještě, moje lásko, místečka, kam si mě bral. Že prý znáš ještě, moje lásko, naše písničky, co jsem ti hrál. V srdci ohýnek, stále mám ještě, moje lásko, stále mám ten tvůj prstýnek, stále mám ještě, moje lásko, stále mám ještě pro nás chvíli. Přijď a řeknem si, moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milí. Přijď a řeknem si, moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milí. Přijď a řeknem si, moje lásko, naše dvě slůvka, milá, milí. Lásko má, jak se dnes tvá duše má? Slunce svítí, sníh teď zepe, mé srdce k tobě se jen chvěje. Radost dnes mě jí má veliká, že snad brzy budeme my dva. A tak pravím, ať z druhého domu, Venuše, rozáří tvé srdce nejvíce. K tomu láska má je dnes tu nejblíže. Noci hvězdy vládnou modročerným blues, luna moc má zrádnou, já noc mám beze snů. A tak vzdávám spaní, zář měsíční plán. Ona spát mi brání, v ní v představách tě mám. Díky, s tebou zas můžu být, ozvěnu slov tím světem teď slyším znít. A v něm tančí tvůj stín, modročerným blues, obklopen tu září. Já toužím tančit s ním. Ta zář spát mi brání, v ní v představách tě mám. Díky, s tebou zas můžu být, slov tím světem teď slyším znít. Když v něm tančí tvůj stín, modročerný blues, obklopen tou září, já toužím tančit s ním, já toužím tančit s ním, já toužím tančit s ním. O tehdejším surfu vám ještě něco povykládám. Chtěl jsem, aby se stal regionální elitou, známou kapelou stavící na své preciznosti a dobré pověsti. Základ jsem samozřejmě viděl v lidech. Dobrý tým, To jsou především dobří hráči a dobrá kapela, jak jinak než dobří muzikanti. Jedním z cílů bylo přivést k nám co nejlepší hudebníky. Nebál jsem se ty opravdu dobré pořádně zaplatit. Doteď se rád obklopuji chytrými, šikovnými lidmi a vím, že jsou tím nejcennějším zdrojem. Takové střídání členů kapely bylo občas doprovázeno silnou nelibostí těch, kteří měli být nahrazeni. Ale nakonec jsem jim vždy dokázal vysvětlit, jaká je situace. Doufám, že se na mě za to teď nezlobí. Mimochodem, dospěl jsem k názoru, že vypadá směšně, když se s typickou lidovou kapelou pokusíme zahrát něco moderního. Konec konců konkurenční kapely mi tuto teorii několikrát naživo potvrdili. Nehrát nic takového by ale znamenalo ignorování slušné části publika, jež toužila po bigbeatovém šílenství. Nakonec jsem to vyřešil jednoduše. Kapelu jsem si sestavil z mladých bigbeatáků. Naopak mi to přišlo zbytečně složité. Starého psa novým kouskům naučíte jenom tehdy, když se mu vážně chce. A jedna z typických vlastností starého psa je, že se mu vůbec nechce. Své svěřence jsem navíc naučil, možno číst i jako donutil, střídat nástroje, takže už se nestalo, že hejty od Olympiku spíše než cokoliv jiného připomínaly vzpomínání starců na chmelu. Dalším z mých pravidel bylo pravidlo 10, jež říkalo, že zpěvačka může mít z celkového repertoáru jen 10 písniček, zbytek musí obstarat mužské hlasy. V dnešní době byste asi použili výraz genderová diskriminace nebo něco podobného. Možná byste taky nebyli daleko od pravdy, ale já si zkrátka nemůžu pomoci. Mně přišly ženy tehdy strašně nespolehlivé. Dneska se snažím takové předsudky, stále trvám na tom, že je na nich alespoň zrnko pravdy, omezovat. Ale každou chvíli se najde nějaká pěkná, inteligentní žena, která mi svoji iracionální zběsilostí ukáže, že kam čert nemůže, no, znáte to sami. Surf byl také jedna z kapel, která to nikdy nezabalila, tedy nikdy neukončila svoje vystoupení předčasně. To sice zní jako maníry Paris Hilton, ale věřte mi, že není moc zábavné hrát před téměř prázdným sálem, ze kterého všichni odešli, protože zásoby byly skonzumovány a vašimi jedinými posluchači byla 10 lidí, z nichž 2/3 byly natolik společensky unaveny, že by si nevšimli, kdyby místo Vaška na pódium vylezl Ozzy Osbourne. Tvrdil jsem, že dohrávání koncertů podle domluveného času je známkou pracovní pečlivosti a myslím si, že tento faktor tehdejšímu celkovému úspěchu Surfu velmi pomohl. A poslední pravidlo, tedy teď si nevzpomínám, jestli to bylo úplně poslední, takže řekněme poslední důležité pravidlo, říkalo, že Surf nikdy nespí. Trval jsem na tom, abychom náš diář zaplnili co nejdříve a co nejvíc. Takže jsme obvykle věděli už měsíce dopředu, kde a kdy budeme hrát. Toto opatření mělo hned 2 výhody. První z nich byla, že jsme se téměř nikdy nemuseli bát konkurence, každý si radši zamluvil spolehlivou kapelu dlouho dopředu, než někoho schánět týden před akcí. A druhá spočívala v ještě efektivnějším vábení schopných muzikantů, kteří věděli, že se Surfem bude jejich výdělek. Říkejte si o kouzlu umění, co chcete, ale já vím, co je pro umělce skutečně důležité, slušný a stálý. Posloucháte Surf Club Evy a Vaška. Kontakt na nás www.evaavasek.cz nebo přímo na telefonu Surf Clubu 602 790 311. Kapitola 2. Skupina Surf. Vašek vám určitě psal o tom, jak má rád hudbu, jak prostupuje jeho životem a podobně. Měl samozřejmě pravdu, ale myslím si, že nikdy s ní nebyl tak spjatý jako já. Nemyslím to jako nějaké vychloubání, to určitě ne. A byla bych nerada, kdybyste to tak pochopili. Chci vám ale vysvětlit, jak moc silný byl můj vztah k muzice. Víte, tohle je věc, kterou neděláte, ta vás prostě potká. Postrčí vás, přátelé, rodina, náhoda, cokoliv. A pak už se na ní jen tak vezete, jako na nějaké horské dráze, ze které nemůžete sesednout. I když máte občas pořádný strach, jak to dopadne, někde v hloubi sebe víte, že sesedat vlastně ani nechcete. Cítíte chvění po celém těle, napětí ve vaší hlavě, jste soustředění a jedete. Ať to ukončí osud, existuje-li. Vy budete pokračovat. Já ale začnu od začátku, tedy skoro od začátku, protože něco už jsem vám zmínila. Fascinovala vás někdy síla tradice? Já ji vnímám pořád a musím říct, že ji miluji. Když stojím na pódiu a hraju písničku, kterou hrály generace a generace před námi, vidím v očích posluchačů životy jejich otců. Hudba je ta věc, jež jim byla po staletí předávána a nyní sedí, poslouchají a zpívají tak, jako seděl, poslouchal a zpíval jejich prapraděd. Nemůžu si pomoct. V tom momentu mi přejede mráz po zádech, jako by se mě dotkla svým chladným dechem samotná staletí. Nadechnu se vůně stovek těl, jež právě teď více než individuality připomínají jeden živoucí, dýchající organismus, živý pomník svých předků. Je mi v tom momentu nádherně, ale protože se musím soustředit, užiju si jej jen velmi prchavě. Ale stačí to, abych si vzpomněla, proč zpívám to, co zpívám. Naše rodina byla s tradicí hudby a lidové hudby zvlášť neodmyslitelně spojena. Bylo mi proto jasné, jaký obor chci do budoucna zvolit jako svůj hlavní. Podle toho jsem si vybrala také střední školu uměleckou konzervatoř, na kterou jsem se dostala. Když si představím sebe v té době, chce se mi smát. Byla jsem stělesněním naivity mládí, života, jenž o životě neví vůbec nic. Chtěla jsem strašně moc, ale nevěděla jsem, co. Můj přístup byl podobný řadě dalších středoškolských studentů, kteří nevědíc o ničem, upínají se na svoji školičku jako na první pomoc a poslední pomazání zároveň. Vzpomínám si, že jsem chtěla mít samé jedničky, aby měli moji rodiče radost. To je chorobná a nebezpečná představa řady dospělých lidí. Myslí si, že studijní prospěch jejich dětí ovlivňuje jejich budoucí kariéru natolik, že přikládají známkám obrovskou a rozumově naprosto neodůvoditelnou důležitost. Podívejte se na současný svět. Což pak v něm nějaké známky hrají roli? Ne. Lidé, kteří jsou úspěšní, toho obvykle dosahují dlouhodobým zájmem o svůj obor, seberozvíjením a tvrdou prací. S tím, jestli měli na střední škole dobře odříkat básničku nebo správně pojmenovat všechny orgány ropuchy obecné na anatomickém obrázku, to nijak nesouvisí. Každopádně tehdy jsem na známkách lpěla až fanaticky. Druhý pocit, kterému se s odstupem času směju, bylo moje tehdejší ego. Ráda bych řekla, že proti sebevědomí nic nemám. Naopak zdravé sebevědomí je základ úspěchu, to vám poví každý jen trochu úspěšný člověk, ať už si pod slovem úspěšný představujete cokoliv. ale tehdy, pro boha, možná bych se mladé 16leté Evičce nesmála. Možná bych si ji spíš profackovala. Konzervatoř byla tehdy přísně výběrová škola, nedostal se na ní zdaleka každý. Uchazeči byli navíc většinou rekrutováni z řad již protřelých muzikantů, jen velmi málo kdo se mohl pochlubit věkem pod 20 let. Mě přijali na můj obor, tedy na zpěv, jako nejmladší. To byla pořádná injekce ega, co si budeme povídat. Měla jsem hlavu v oblacích, slečna zpěvačka, zpěv je můj obor. Učím se profesionálně zpívat, skvělé, báječné, vzrušující. Musím se něčeho chytit, aby mě to neporazilo. Samozřejmě nějaké konkrétní představy nebo cíle byly nahony vzdáleny. Je směšné, že práci, kterou dělám celý život, zpívání na malých pódiích lidových hospůdek, jsem si nedokázala představit ani ve snu. Když někdo létá tak vysoko, že ztrácí kontakt se skutečnou zemí, život mu obvykle udělá laskavost a stáhne jej zpátky dolů. To se stalo přesně mně. Naše dva hlavní předměty byly klavír a zpěv. Klavír byl pro mě paradoxně mnohem jednodušší, neboť jsem na něj předtím 7 let hrála. Ostatní začínali od píky. Náskok, který jsem měla, tedy bohatě stačil na to, abych tento předmět zvládala bez jakýchkoliv problémů. Narazila jsem ovšem se zpěvem. Máte krásnou barvu hlasu, kolegyně, říkával mi pan profesor. Opravdu krásná barva, radost poslechnout. Ale ta výška, slečno Dvořáčková, s tou bude problém. Vážně to nedokážete vyspívat výš? Zkuste to ještě. Nejde to? No, to není dobré. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Takhle nějak mluvil a mě se tmělo před očima. Když mi naprosto vážně navrhl, že by pro mě bylo lepší zkusit práva, hlavu na to máte, to zase ano, říkala jsem si, že teď už je to vážně špatné. Dokonce jsem dostala doporučení, abych dělala na filozofické fakultě obor hudební věda folkloristika. Zasela jsem bazaličku, zasela. Když se naša věrná láska rozešla. A ještě tam bazalička nevzešla. Už se naša věrná láska rozešla. A ještě škoda moje slobody, že zapadá do Dunaja, do vody. Co se stalo této noci Bylině, ach můj Bože, milého. Co se stalo? A tady vidím, přišel velice zajímavý dopis od kamaráda od splavu. Mm-hmm. Takže kamarád od splavu píše takové zvláštní pojetí písma a zdraví. Legrační, vždycky se u toho musím smát. Takže já bych to tady dala do té samostatné rubriky, protože tady toho kamaráda se nedá nikde zařadit. Takže přečti, co nám tady nám a samozřejmě díky Rádiu Dechovka taky pro všechny posluchače. Takže co se tady dočtem. Ahoj Evičko a Vašku. To seš ty a já. Předně vás pěkně pozdravují a přeji jenom to nejlepší. No vlastně, to úplně nejlepší přeji sobě a potom hned vám. To jenom pro pořádek. Venku nám už pomalu začíná jaro a sluníčko už docela hřeje do mých starých kostí. Jak jsou staré ty kosti? No, řekla bych, že už tam je 70 křížků. Tak dobře, jdeme, no. Začínají kvést sněženky a taloviny a mně se začínají zapalovat lítka. To víte. Na těch starých kostech teda. To si dovedu představit. To víte, jaro je tady. Už to na mě jde. Ježiš. Sice ne, tak jak si manželka představuje, ale v rámci mých možností. Posledně jsem jí požádal, aby mi upekla buchtu a ona se opřela o radiátor a povídá: ohřej ti tu moji. Tak to ne, děvčico. Kdysi bych to bral, ale dneska? Za takové vtipy už byl stařeček po škole. Ještě bych jí mohl ublížit, nebo sobě, co já vím. Tak když neupečeš, tak nic nebude. Nu, ale tak trošku jsem se bál, že půjde péct a co já potom. A dopadlo to dobře, že? Ano, ale dopadlo to všechno dobře. Koupil jsem si v obchodě Honzovi buchty a byl jsem spokojený. Jak se říká, vlk se nažral a koza zůstala celá. Tak se držte a uvidíme, jak povídal ten slepý, co šel do kina na němý film. Zdraví vás kamarád od splavu Petr. Takže nám nezbývá nic jiného, než poslat nějakou písničku na Slovensko. A zrovna to využijem, protože v Bratislavě slaví narozeniny Vereš Miroslav, a tak pro všechny, co mají rádi slovenskou kulturu a hlavně Vašek, tu z východu a z pomezí. Šmarik mališky, krásu sa ti rušky, malý pohárik máš a ešte nedolieváš. Malý pohárik máš a ešte nedolieváš. Krčmarička naša, čo máš kolo pása? Ключик от комори, хлебо і кришмар хорі. Ключик от комори, хлебо і кришмар хорі. Tak tady máš požadavek, přišlo přání do rubriky pro spolužáky. No a co pak si přejí, no? Tvoji oblíbenou skupinu Junior Speakers z Brna. Takže to budou mít radost nejenom spolužáci i já, takže velice rád splním. Vybrali si konkrétní písničku, v angličtině je to Yellow River, což znamená žlutá řeka. A to ale... anglicky zpívá, že jo? No, ale do češtiny je to Černá hlína. Takže na tom jsem já vyrostl a to byla písnička, která nás v LŠU jakoby dělala takový velice zajímavý, když jsme hráli ten okres Blansko. Takže kolik ti bylo? Tehdy mě bylo 16 let, dneska jsem mluvil s Radimem Hemzalem, takže mám z toho velkou radost, že jsme si opět zavzpomínali. To je ten, který s tebou hrál? No, to je kytarista, to byli bratři Hemzalové, Vlastík a Radim. Takže s Radimem jsme si dneska vzpomínali na určité písničky, které jsme dělali takovou vlastní tvorbu, tak se pokusíme teda dohromady a příště v té rubrice třeba zazní i nějaký náš vlastňák. Z těch 16 let se ještě skládaly takový ty zamilované písničky, jako třeba Blanka dívka, nebo včera. A ty to máš nahraný ty skladby? Já je mám nahraný v hlavě, v mozku. Jo, takhle. Dobře, tak teďka to bude Černá hlína. Černá hlína, Junior Speakers Brno. Slavenci tohoto týdne. Malinová Jaroslava, Souhrada, Pošta, Radomyšl. Vereš Miroslav, Bratislava. Peřinová Libuše, Chomutov. Kolaja Zdeněk, Rudná u Prahy. Flídrová Heda, Litomyšl. Dočekalová Marie, Děčín 2. Řeháková Miluška, Česká Třebová. Procházka Jiří, Brisbane, Austrálie. Na suroj hridi, kraj plavog mora, danas je posljednji dan. A sutra tužan na suroj hridi, ostajem bez tebe ja. A sutra tužan na suroj hridi, ostajem bez tebe ja. Your samo danas dijelimo sreću uz parke i bijeli žal, a sutra tužan na suroj hridi ostajem bez tebe ja. Sutra dužan na suroj hridi ostajem bez tebe ja, ostajem bez tebe ja. Evo, máme tady krásné poděkování od Ládíka s Chebou. Takže já jsem takový i dopisovatel s Ládíkem, mě těší ty jeho dopisy, co nám píše, a e-mailovky, přečti to, co on chce sdělit a co se chce podělit, o jakou radost se všemi posluchači Rádia Dechovka. Ahoj Evi a Vašku, děkuji moc za flešku a za tričko a za písničky na flešce. Jste moc hodní a zdravím Surf na Moravě a také celé Rádio Dechovka. Zdraví Ládík s Chebou. Ladík je náš takový, dá se říct, velký fanda a on jakmile slyšel, že na fleškách si může cokoliv koupit z našeho vydavatelství, ať jak videopořady nebo audiopořady. Co si to vlastně od nás nechal poslat? No, on si poslal DVDčka, poslal si i nějaký ten pořad na přání, písničky si vybírá. A všechno na flešce teda? No, my mu to posíláme na flešce, protože to je dneska nejlepší, jako bych řekl, nosič, který hraje v televizi, hraje v rádiu, hraje v autě, hraje všude. A také mimo Ladíka jsme dostali několik dotazů, zda je možné... Já bych se ještě k tomu Ládíkovi vrátil, protože on tady děkuje za trička a to vždycky k tomu dárečku my jsme dávali těm lidem takový, k té flešce, když si někdo něco objednal, tak tam vždycky něco Lenka Vaníková přibalí. Takže Ládík dostal tričko. No a já bych se ještě chtěla vrátit k té flešce. Dostali jsme několik dotazů, zda by bylo možné, protože my v našem pořadu pouštíme ukázky z naší knihy, kterou přečetl Jiří Krampol a přečetl naše oba dva díly. On to nepřečetl, on to namluvil. Správně, on to namluvil. Tak jsme dostali dotazy, zda je možné také na flešce vám zaslat tyto knihy. Ano, je to možné, oba dva díly. A Vašku, jak to dlouho trvá? Ta jedna kniha audio, když to dáte do té flešky a hraje vám to, tak to trvá 8 hodin. To znamená, je to krásného čtení v tom podání Jiřího Krampola. Takže i tu knížku, kdo chce, tak si může objednat na té adrese, na tom čísle telefonním, co píšem. Myslím, že i ty ukázky, oni si lidé psali a děkovali, že třeba místo písničky se objevuje třeba i čtení z té knížky, takže v dnešním pořadu jsme na to opět reagovali. Neříkám, že to bude pravidlo, ale někdy bude víc písniček, někdy je víc mluveného slova. No a už se každopádně chystáme na tu naši velkou oslavu, která proběhne 21. března. Takže co nás čeká, je 21. března ta oslava. Oslava založení Surf Clubu. Potom chci poděkovat opět, přibývají nám odběratelé na Evě Vaškovi, ale narůstá i na kanále Evy Adams, takže kdo koho zajímají novinky, co děláme, co zpíváme za písničky, co se děje, tak ty najdete na YouTube na kanále Eva Adams. Tam jsou každý týden minimálně 2 až 3 nějaké nové video písničky, na které se můžete podívat. Pořád se tam něco hýbe, ano. Kdo na to chodí, tak nám posílá zase hodnocení, tak se k ní můžete přidat, co se líbí, co se případně nelíbí, co by šlo udělat jinak. A co nám určitě s Vaškem opět udělá radost, anebo co nám i pomůže, když dáte slůvku odebírat, tak jak jste udělali odběr na Evě a Vaškovi, tak zase když na Evě Adams uděláte odběr, tak nám to udělá radost a zase se posuneme o kousek dál. Takže my se už pro dnešek loučíme, aby jsme se vešli do toho přiděleného času. Na závěr samozřejmě kdo jiný než Stipe Šarič a jeho nádherné písničky od Jadranu. Prosluněné, plné slunce a krásné oblohy, krásné atmosféry a krásné nálady. Takže vám to posíláme přes Rádio Dechovka do vašich domečků. Evo, ale posledně, já jsem teďka řekl domečků a my jsme tam dostali takovou kritiku, že bychom neměli používat ty zdrobněliny, že se to nehodí do rádia, tak já bych řekl ještě jednou, posílám vám sluníčko a hodně... Počkej, ne sluníčko, to je taky zdrobnělina. Posílám vám slunce, nádherné moře do vašich hradů. iza surih hridi. Mati čeka da se otac vrati, umoran sa polja ka i svi težaci. Već je vrime da se pođe spati, ali otac ka uvijek po svome u konobu na kapljicu svrati, pa zapiva onu pismu. Čau lipu mladost vrati. Zapivajmo noćas u konobi, nek se stare uspomene bude. Tuđi čovjek nikad neće znati što doveže dalmatinske ljude. Zapivajmo noćas u konobi, našoj svići dignit ćemo čaše. A i onda kad ne bude nas bilo, pivat će se pisme naše. Palo sunce iza surih hridi, mati čeka da se otac vrati, umoran sa polja ka i svi težaci. Već je vrime da se pođe spati, ali otac ka uvijek po svome u konobu na kapljicu svrati, pa zapiva onu pismu. Čau lipu mladost vrati. Zapivajmo noćas u konobi, nek se stare uspomene bude. Tuđi čovjek nikad neće znati što doveže dalmatinske ljude. Zapivajmo noćas u konobi, našoj svići dignit ćemo čaše. A i onda kad ne bude nas bilo, pivat će se pisme naše. A i onda kad ne bude nas bilo, pivat će se pisme naše. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme. Těšíme se na vaše reakce a náměty na www.evaavasek.cz nebo přímo na telefonu Surf Klubu 602 790 311. Tak za týden opět nashledanou. Eva a Vašek. Ahoj. Dnešním sponzorem tohoto pořadu je Surf Club, nezisková organizace, která sdružuje přátele a kamarády společných zájmů. Hudba, tanec, krásné chvíle s interprety a posluchači Rádia Dechovka.